Chtěli byste tisknout fotky zdarma? Tak jdem na to! Každý předplatitel Zoner Fotostudia X má nárok na vytištění 15 fotografií zdarma. A tenhle bonus se opakuje každý rok, když si prodloužíte předplatné. Jako první si musíte nachystat fotky, které chcete vytisknout. Buď si je umístíte do speciální složky, anebo je pomocí nástrojů Zoner Fotostudia vyfiltrujete z katalogu. Já mám fotky v jedné složce, tak už se můžeme přesunout do modulu tisk, ve kterém probíhá samotná příprava. Zde vybereme položku tisk fotek a poté nový projekt. Tady už mám nachystanou plochu, na kterou umístím fotky, které chci vytisknout. Mohu to buď udělat postupně, tím, že zkrátka vemu fotku a umístím ji sem, anebo mohu přidat všechny fotky ze složky kliknutím na tuto ikonu. Důležité je zkontrolovat si, jaký formát fotek se chystáte tisknout, protože tahle ta akce, to znamená 15 fotek zdarma, platí pouze pro fotky 10x15 cm. Zkontrolujete to tady, hned v úvodu panelu. Zde máte na výběr různé formáty, jak jsem říkal, necháme 10x15. Poté, co jste spokojeni s výběrem fotek, klikněte na přidání projektu do košíku. Během přípravy fotek k nahrání bych rád poděkoval naší ambasadorce Tereze Buchalové, která nám poskytla tyhle ukázkové fotky. Tak se určitě podívejte na její portfolio, anebo na její příběh, který jsme natáčeli u ní v ateliéru. Po dokončení příprav fotek uvidíte zámeček, to znamená, že projekt je nachystaný k objednání. Přehled objednaných projektů naleznete zde v košíku, zde najdete váš projekt tisku fotografií a vidíte zde i slevu. Je důležité zmínit, že samotná doprava fotopředmětu k vám něco stojí. Proto je dobré tyhle ty fotky zdarma přihodit k nějakému většímu projektu nebo dalším fotopředmětům, protože v objednávce jich můžete mít více. Když jste připraveni na objednání, klikněte zde na tlačítko Objednat. Fotky se nahrají k nám na servery. Vy mezi tím můžete vyplnit fakturační a dodací údaje, vybrat dopravu a na závěr kliknout na tlačítko Potvrdit objednávku. Tak takhle jednoduše můžete část vašich fotek získat zdarma. To je všechno. Díky za pozornost a mějte se fajn.